No, mně se velmi nelíbí, že se rozmělňuje podstata věci. To znamená, hned na začátku říkat, že populační růst, který je nadměrný, není tím hlavním problémem. A pak se to vztahuje na emise CO2. To v podstatě už od 60. let i společně Římský klub, ale hodně OSN v tomto pracovalo a skutečně se všichni snažili tou formou vysvětlování snížit ten rychlej růst, vlastně exponenciální růst populace. Protože když to vezmeme na ztrátu biodiverzity, která je momentálně největším problémem na planetě, protože dochází k nevratné ztrátě živočišných a rostlinných druhů v tak obrovské míře, která ani v historii planety nebyla tak rychlá, tak tady vždycky nakonec ten hlavní faktor je, ne, že by to lidstvo chtělo zničit biodiverzitu, ale protože je rychlej růst populace v těch zemích, kde ta biodiverzita je nejvíc zastoupená, to znamená v těch tropických oblastech, v pralesích a podobně. A tam v podstatě ten populační růst určuje zábory toho území, vlastně likvidaci ekosystémů a s tím vlastně dochází k nevratné ztrátě biodiverzity. To znamená, že živočišné rostlinné druhy už nikdo, víte, nespatří, ani naše budoucí pokolení a tak dále. Takže v tom je prostě důležité skutečně držet to, že největším problémem skutečně je ten rychlý populační růst. Ti ostatní se velice snaží, samozřejmě i přes ty seriály, to je výborný, v podstatě fungující nápad. Hodně v tom dělala i Population Action International v Americe, taková americká nevládní organizace, která bohužel potom americký k administrativě, někteří bigotní vlastně úředníci pak velmi tvrdě jakoby zrušili. Takže je to častý střet. Proto prostě nemám rád, když se rozmělňuje to téma do jiných problémů, protože tento problém je na planetě skutečně nejdrsnější. To znamená ztráta světové biodiverzity. Takže takhle, jestli můžu. Dobře, děkujeme. Já se v tomto momentě zeptám Tomáše Fialy, jestli má představu, jaký podíl dává vlastně k tomu současnému růstu populace právě vlastně to zlepšení zdraví obyvatel, jo, kdy vlastně třeba v té Africe vlastně žije dneska o 2 generace víc, než žilo před 50, 80 lety. A jaký podíl na to má vlastně ta vlastní fertilita? Jana Hybášková tady někdy řekla takové vlastně proto nárůst populace v Africe je nejhorším faktorem toho, že se tam dovezly antibiotika. Jo? Což znamená, že prostě se výrazně prodloužila doba života. Tak je vidět, že to platilo, tak myslím, v těch 50. 60. letech, ale myslím, od roku 70 je vidět, že i v té Africe počet dětí na jednu ženu, které se dožijí 5 let od roku 80, klesá. Čili vidět, že už ta porodnost klesá rychleji, než je to, řekněme, kompenzováno snižováním úmrtnosti. Samozřejmě souhlasím s tím, jak doktor Uzel říkal, takový bonmot, když už je naučíme, že si mají mít ruce před jídlem, měli bychom je také naučit, co je to prezervativ, tak čemu slouží, tak to si myslím, že je velmi výstižné. Co se týče té biodiverzity nebo vůbec přírody, tam si myslím, že to není tak úplně pravda. Třeba domnívám se, že likvidace deštných pralesů rozhodně nesouvisí s přelidněním, ale s těžařskými společnostmi. Tedy s, řekněme, přeautomobilizováním, kdybych to chtěl nějak parafrázovat. Nesouhlasím s tím, že je to hlavní problém. Myslím si, že je to jeden z problémů, který můžu.
Já bych k tomu jenom chtěla říct, jako, že tady v těch diskuzích hrozně moc zaznívá, jedna strana říká, je to přelidnění, druhá strana říká, to přelidnění není, to je nadměrný spotřeba těch zdrojů, ale jsou to prostě obě dvě, oba dva spojené problémy a nejde řešit jenom jeden nebo druhý, nebo říkat, že je to jenom jeden nebo druhý, jsou to prostě oba dva. Jo, děkuju. Já se zeptám teďka, jestli ještě tady mají panelisté na sebe nějaké reakce, které bych se chtěli zeptat, které by chtěli říct vlastně po tom, co tady zazněli všichni, tedy. Já musím říct, že se mě teda líbily velmi přednášky všech tady speakerů. Vás bych jenom poprosil ten článek o to Antonia Guterrese. A jenom ještě mi tam jenom zajímalo, jak se zmiňoval takový ten grafík s tím, že to lidstvo představuje 0,01% té biomasy. Která biomasa? No. Já jsem právě zase viděl takovou nějakou studii právě od toho Václava Semila z roku 2015, kde on právě ukazoval, že to lidstvo představuje asi 30% biomasy, dobytek a všechno to chované asi 60%, a zbytek tvoří právě, nebo asi jenom 1% tvoří jako volně žijící zvířata. Ale je možné teda, to mohla být tak kdyby jiná čísla, protože ta moje studie mohla uvažovat pouze jenom jako zvířectvo, a ta vaše mohla uvažovat i rostlinstvo dohromady. Takže možná kvůli tomu to mohlo být. Přesně tak, to je, proto mluvím o biomase. Jo. Co se týče živočichů, tak je 4% volně žijících, 30% vlastně, a je to na hmotu ještě. No. Myslím, že asi 33% jsou lidi a ten zbytek, co zbývá do 100%, tak je vlastně dobytek, který potřebujeme pro ty živočichů. Jo, takže je to prostě hmotnost živočichů, včetně ale těch moří. Jo. Tady to bylo všechno. Jo, tak jestli něco říct, tak prosím tady, ale prosím, jak si krátký příspěvek, spíše dotaz, ne úplně, jak si... Tady povídej, no tak když pojdem, musím toto odstačit. To možná vás překvapím, ale tentokrát bych vzal plně v ochranu všechny referáty, co tu zazněly. Jako myslím, že byli střízliví, drželi se relativně při zemi a samozřejmě byly by tu některé otázky dál, které můžou jít, ale k Jirkovi Bendlovi rovnou. Ono, já když se snažím dát dohromady jakýsi model udržitelného rozvoje, tak tam mám větší počet, dejme tomu vrcholu problému, tam je jediný je populace přelidnění. Ovšem mnohem horší je to, jak prostě rostou ty náklady na hmotnou spotřebu, nároky na hmotnou spotřebu a její zabezpečování. Ovšem, já tam samozřejmě taky vrcholí z hlediska mechanismu prosazení, jo. Což je jako samozřejmě tam ekonomický růst, zajímá ten hmotný, naprosto neudržitelné sebrání, to tam už tu v úvodu byla řeč, takže nebudu to rozebírat. Ten strašný růst rozdílu příjmu a majetku, samozřejmě je ničivý. Ale je tam taky velice kontroverzní třeba tržní mechanismus, externality a podobně. Ale myslím, že to by bylo na stejnou přednášku, kdy to bych nechal. Možná bych nějaké otázky, které trochu jdou dál za to, co bylo řečeno na kolegu gynekologa. Bývají zejména hormonální antikoncepce vyňala z různých vážných negativních zdravotních dopadů. Jak tady to vidíte? To je, myslím, taková věc, která... Jestli zmiňujete problematiku endokrinních disruptorů, což asi je, předpokládám, toto... Já jsem ekonom, jo, takže se v tom tolik nevyznám. Dobře. Co se třeba řeší, jako kdyby v souvislosti... antikoncepce, hormonální antikoncepce a estrogenní znečištění životního prostředí těma metabolitama, jak řekněme, žena skonzumuje tu pilulku, část metabolizuje, má to ten účinek, ale část vymočí ten estrogen. A právě se třeba hodně řeší v rámci těch environmentálních kruhů, nakolik potom tady ta dávka toho estrogenu, který vymočí, potom dále negativně ovlivní to životní prostředí. A to je třeba takový, jak kdyby jeden z těch důvodů, proč třeba, řekněme, ty environmentálně uvědomělé ženy, nebo pseudo-environmentálně uvědomělé ženy odstupují od užívání té hormonální antikoncepce. Právě z téhle obavy. Ale byly právě hodně studií, které ukázaly, že ano, tady tenhle ten problém tady je, ale celkově se to na tom endokrinním, na tom estrogenním znečištění toho životního prostředí projevuje pouze asi v 1% případů. Těch zbývajících 99% je způsobeno těma endokrinníma disruptorama, co jsou látky, které se nachází třeba v pesticidech, v průmyslových hnojivech, průmyslových přípravcích a tak dále.
To nejsou látky, které by byly hormony, ale působí jako hormony. Jo, to znamená, já nejsem úplně jako kdyby kompetentní k tomuhle hovořit, ale nicméně tyto látky se takto chovají a tyto znečišťují to životní prostředí tímto směrem. Takže jako rozhodně je potřeba to mluvit, ale je potřeba si uvědomit, že ta hormonální antikoncepce není tím hlavním estrogenním znečišťovatelem. To je jedna věc. Druhá věc je potom, v dnešní době vznikají nové a nové typy antikoncepcí. A teďka třeba ty nejnovější mají jako účinnou látku estetrol, což je estrogen s velmi krátkým poločasem rozpadu. Takže ten se do toho životního prostředí by ani neměl dostat. To je teda, co se týče kdyby ty otázky toho estrogenního znečištění. Co týče otázku těch negativních účinků na to ženské zdraví, co je ještě asi... Ano, o tom bych šlo hlavně, no. Tak jo, tak samozřejmě vždycky je potřeba, aby byly splněné ty, aby byly vyloučené ty kontraindikace. Takže samozřejmě, jak kdyby antikoncepce může, jako každý jiný lék, představovat nebezpečí, ale je to právě, jak kdyby na těch odbornících, aby to vyeliminovali. Takže žena, která prodělala, řekněme, trombózu, embolii, tak by neměla dostat kombinovanou orální kontracepci. Takže ano, samozřejmě, jako nějaké ty dopady na to zdraví tam být můžou. No a není to prostě nějaký zásadní problém, takhle bych. Já bych neřekl, že je problém jako to faktické ohrožení toho ženského zdraví, ale to, s čím se my jako v té gynekologické komunitě setkáváme víc a víc, je problematika hormonfobie, což je takový fenomén, který nabírá v těch rozvinutých zemích, v Evropě a ve Spojených státech na vzestupu. A je to o tom, že ty ženy se bojí užívat tu antikoncepci, nebo ji nechcou, protože se domnívají, že je špatná, škodlivá a podobně. Takže ta žena přijde, řekne mi, já chci pilulku, ale bez hormonu. A já jí řeknu, no ale tam je hormon. Aha, jo, že prostě no, to je jakoby iracionální. A teďka my si můžeme bavit o tom, jako, co je příčina tady toho iracionálního strachu. Jestli je to opravdu nějak podloženo, jestli ty ženy znají nějaké studie, a nebo jestli je to do nich nějakým způsobem podvědomě tlačeno. Ale kdybych zmínil třeba, že o tomhle já jsem přinášel v rámci gynekologických konferencí, že jak říkáme, že problém je ta antikoncepce v těch Africe a těch dalších zemích. V té Evropě a ve Spojených státech dochází k tomu, že ty ultrakonzervativní kruhy začínají čím dál víc se radikalizovat. A třeba v Evropě funguje organizace Agenda Evropy, která má jejíž snahou je naprosto zvrátit veškerý ten výdobytek v oblasti toho sexuálního a reprodukčního zdraví. Zakázat interrupce, zakázat sňatky a práva homosexuálů, potlačit, zakázat antikoncepci, zrušit prenatální diagnostiku a tak dále. A je to spekulace, protože na to nemám data. Je možné, že tohle to může být tou, řekněme, chytřejší formou toho, jak to dosáhnout. Než to dosáhnout legislativě, tak zasévat strach a iracionální prostě mýty, pověry, vytvářet konspirační teorie. Dezinformace. Rozumím, děkuji. Já jsem se ještě chtěl zeptat k tomu, že jsou v země, kde se objevují zákazy interrupcí. Jo, třeba... A je to vidím naprosto špatně, i když mama se teď vyspělé země, jako je USA nebo zpřísnění v Polsku, bez tak krutýho zákona teda a podobně. Toto zmiňovala právě paní Bášková v té úvodní přednášce, že právě jsou státy, jako třeba ta Malta, Andorra, ty mikrostáty, které mají tu legislativu natolik přísnou, že to jsou schopni zablokovat na té celkové úrovni té Evropské unie. Já právě jsem teď o tom psal článek Interrupční atlas Evropy, kde právě tyhle ty mikrostáty mají naprosto nejpřísnější ty interrupční zákony například. Jo, například úplně nejpřísnější ten zákon byl v Gibraltaru, kde až do letošního roku platilo to, že za provedení interrupce hrozilo lékaři doživotní vězení. Toto bylo teďka zrušeno a interrupce je tam možná jenom v případech jako těžkého ohrožení života a zdraví ženy. Takže je to jako výrazný pokrok. A samozřejmě jsou jiné státy, kde se ta situace dramaticky zhoršuje. Polsko, Maďarsko, Slovensko. Já ten potom ten článek klidně můžu dát k dispozici. Jde. Dobře, děkuju. Takže další dotaz tady, prosím. Stačí takhle na hlas. Zhruba 12 let se vám snažíme, že skupina vedená doktorkou Charvátovou, bývalou pracovnící biofyzikálního ústavu,
nadchází období zvýšený seismický a vulkanický činnosti. Je to krátka závislý na sluneční aktivitě. Tady máte třeba ty grafy, kde vidíte, že bylo Ortovo minimum, Volkovo minimum, Spererovo minimum, Bauderovo minimum a Daltonovo minimum. No, sluneční aktivity. Tady máte... Já prosím dotaz. No, ten dotaz bude, no, tak jako... Jenom zvednu, jestli vám tady z toho vyšlatnou. Jo. Ano, to jsou, asi nebude. Tady jsou další, jo, to jsou od roku 1700 grafy sluneční aktivity. A teď jsme, bylo se to zhruba po 200 letech se to opakuje, takže teďka bude vysoký cyklus, tohle ten 25. Pak budou dva nízký cykly, jako v tom Daltonově minimu, no. V tom Daltonově minimu takhle stoupla vulkanická aktivita. To je tohleto, jo. Letos 15. ledna vybuchla sopka ostrovní Hunga, jmenuje se Hunga Tonga, jo. A to byl šeskový výbuch a ochladila, vylítlo to až do asi 60 kilometrů nahoru a ochladilo to celou jižní polokouli, takže bylo rekordní zalednění plovoucím ledem kolem Antarktidy. A tam je to ještě komplikovaný tím, že... Ale prosím, opravdu dotaz. No, jako tohle to je úplně já ho musím zase znova, protože už jsem dlouho v té akademii věd nebyl. No, tak... Takže zase, aby byl pan doktor Brože zase, aby byl ve obraze. Nejsem doktor. No a tohle to vyvolá zhruba 4 roky po sobě ten klimatický jev La Niña. To je obrácený El Niño. Když je El Niño, tak prší a sněží ve Spojených státech, jako ze skalistej hor, a když je La Niña, tak je tam sucho. Já sleduju na tom Metusky.com, tak tam už je sucho od začátku roku, jo, ve Spojených státech. A ještě je to komplikovaný tím, že jak se zahustila metanem troposféra, tak tam jde to proudění ze zhora... Ale tak je mi líto, ale prostě dotaz není, tak já se zeptám, jestli má ještě někdo další dotaz. Nebo jestli z toho vznikne dotaz. Jestli z toho vznikne dotaz. Vznikne z toho dotaz. No tak prosím ten dotaz, jako tady takže, prostě tohle to jsou teorie, které se neshodují s teorií většiny klimatologů, takže no, bych... Dobře, nevím, naprostá většina klimatologů, četl jsem to, ano. No, dobře. Dobře. Takže teď se aktivovaly na Islandu 4 sopky. Je to Katla, Grímsvötn, Askja a Herdubreida. V minulosti se stalo, že i několik po sobě nebo v jednom roce ty sopky vybuchovaly, nebo obrok ty sopky vybuchovaly. Já to tady mám napsaný od roku 12 do roku 1640. Tady to mám napsaný. A tady je naopak... Tyhle ty cykly v minulosti vyvolaly, jak mám tu silnou knihu od toho Jiřího Svobody, Velká kniha o klimatizování koruny české, tak vyvolaly hladomory. A tenkrát bylo daleko méně lidů, jo. Třeba když bouchla Katla 16. Ale já bych to zakončil tím, že dotaz je takovej. Na zemi, který snížejí tu populaci. Může se stát... Normálně to ignoruje to OSN, to ignoruje. My nemáme žádný páky na to, aby jsme se na to připravili. Tady se furt mluví o globálním oteplení, ale přitom největší úbytek obyvatel bude v důsledku vulkanického víceletého ochlazení. Hlavně sopek, který bouchnou na Islandu. Tak výborně, ne? Takže jsem odborník na vulkanologii, takže tak, těžko teď... Na tohle doporučuji, prosím, se spojit například s panem doktorem... Brožem. Brožem, přesně tak. Bude to čistý Brož. Pane doktore, Brožem, ne Brožou, jako to jsme, to je někdo jiný. Tak odborník na vulkan. Takže to je odborník na vulkanologii a jako opravdu
může se stát, a to ty klimatologé říkají, že může dojít k výbuchu nějaké sopky, která... Už došlo. K výbuchu některé sopky, vážnému výbuchu, ne tady k těmhle drobným výbuchům, který opravdu může ochladit vlastně zemské, jaksi zemskou atmosféru na 1 až 2 roky. Navíc to nebude, protože prostě 96% toho globálního oteplování se ukládá v oceánech a tam prostě to teplo bohužel máme. Bohužel, no, to... Takže jestliže třeba opravdu se snažím interpretovat ten dotaz, jak by to vypadalo, kdyby tady opravdu 1 nebo 2 roky byla neúroda. A co by to udělalo s populací? Jestli někdo může odhadnout tohleto. Ta neúroda tady bohužel může být, nebo respektive nedostatek potravin na trhu může být i z jiných důvodů. A viděli jsme to už od invaze Ruska proti Ukrajině, asi kdy došlo k prudkému nárůstu cen, protože ty potraviny byly na těch světových trzích. Já mám na to jedinou odpověď. Ten svět je natolik propojený, že prostě musíme nějakým způsobem, jako vlastně téměř veškeré věci, které se na současném světě stanou, můžou mít poměrně rychlý celosvětový dopady. Takže jestli vypadne na 2 roky úroda, myslím si, že samozřejmě nejvíce to dotkne těch nejchudších, těch nejzranitelnějších a samozřejmě může to vést prostě k velkým problémům, k konfliktům, k hladovým bouřím a tak dále. Takže jako, pokud bude neúroda, tak to samozřejmě může ve světě znamenat nepokoj. To asi tak to může. Já myslím, že další třeba k tomu ještě taky chtějí něco říct, nebo... Nechtějí? Já myslím, že tady vlastně kolega už na to jak kdyby odpověděl v rámci své přednášky, že v podstatě to OSN neplní tu roli jak kdyby toho globálního hráče, protože to jsou ty jednotlivé státy, že jo? Takže jak kdyby ta otázka podle mě není jako na OSN, ale je to spíš, že jako OSN není, nemůže tohle to vyřešit. Tam si každý hraje na svém písečku, dalo by se říct. Do jisté míry, ano. No. Na druhou stranu se toho samozřejmě mnoho dosáhlo. Máme tady Pařížskou dohodu, máme tady spoustu úmluv mezinárodního práva, lidskoprávních a tak dále. Já bych to úplně neskazoval. Nicméně ten propojený svět vyžaduje větší semknutost a více globálního rozhodování, toho je zatím na ty současné problémy relativně málo. A já se ještě k tomu zeptám na obrácenou stranu, vlastně, ale podobná katastrofa nebo tak, což se předpovídá spíš, že s nárůstem teplotu se stane neobyvatelné vlastně právě především to střední pásmo Afriky, kde je dneska ta Nigérie, kde jsou vlastně ty státy, kde roste nejvíc ta populace a kdy, jak víme, v sauně vydržíme 100 stupňů, ale v páře vydržíme sotva 50 a tam opravdu se ukazuje, že při dalším nárostu teploty ty lidi už tam nebudou schopni přežít. To nejsou ty v té Namíbii, jak jsem ukazoval, ty tam mají sucho, tam oni přežijou a dokonce v té Namíbii ve skutečnosti té vody dost, akorát se musí navrtat dolů. Jo? Ale opravdu v té vlhké vlastně oblasti, tak tam ty lidi se připovídá, že už brzo nebudou schopni přežít. Co tohle to, jestli máte nějaké známky? Já jenom krátce, doufám, že i kolegové budou mít případně něco k doplnění. V současné době je vlastně kvůli teplotám neobyvatelný přibližně 1% povrchu země. Viděl jsem studii, která samozřejmě je modelovaná, to znamená, že neříkám, že to tak bude, ale může během příštích několika desítek let být až 20% souše neobyvatelný. Proto jsem tady zmiňoval jeden z těch megatrendů právě tu migraci, abychom nezapomínali i na tenhle ten rozměr toho populačního rozměru. To znamená nejenom, že ty populace přibývá, ale že ta populace se bude nějakým způsobem možná muset posunovat na té zemi, takže jako zaměřit se na udržení těch životních podmínek v těch jednotlivých částech světa, já souvisí s tím samozřejmě klimatická politika. Ale kolegové, ještě případně můžu dát. Já jsem tady k té Nigérii, když už jste ji teda lidi otevřeli, tak jako osobně já třeba Nigérii vnímám jako naprosto největší tíkající bombu, protože Nigérie v roce 1950, když to OSN začala počítat, měla 37 milionů obyvatel. Teď má nějakých 150.
160. Potom v roce 2050 má mít asi nějakých kolem 400, takže více než populace celých Spojených států. A v roce 2100 má mít 800 milionů lidí. Takže země, která, země velikosti asi Francie, zhruba tak nějak, jako rozlohou, která měla v roce 1950 38 milionů, má mít v roce 2100 800 milionů. A teďka, když bude ta zhoršení těch, té klimatické situace v té oblasti, tak se část těch 800 milionů lidí vydá na jednu z těch migračních, ani ne cest, ale na migrační tsunami. No já trošku říkám, že oni už ten internet mají, podívají se na ten mobil a podívají se, jak se pasou kozy tady v Evropě a brzy zjistí, že to v té Evropě pro ty kozy je hodně příznivější, ale to je jenom taková nadsázka. Ale ještě jenom řeknu k tomu, na druhou stranu i v té Nigerii třeba velký pokrok. My jsme dělali konzultanta dvěma sestrám z Nigérie, který na zemědělce vlastně studiu a dělali PhD na odpady a na zabránění odpadů v Nigérii a jak to zavést do škol a podobně, takže prostě i tam už dobře vědí, co se děje a že prostě co jsou problémy environmentální. Jo, není to, opravdu se nepíšu jenom ty nigerijské dopisy, které, ale je tam taky vlastně už opravdu reálné změny. Já myslím, že bych tady tu bych se spíš zase vás. Ta studie, když modelovala teda, jak to bude vypadat, řekněme, s tou souší, vždycky se jako už přemýšlí o tom, že ti migranti půjdou do Evropy. Ale jak to bude vypadat, jako kdyby na území, řekněme, Ruska nebo Arktidy, Kanady, protože tím pádem, jestli dojde k globálnímu teplení z té oblasti, zvýší se tam teplota, tak nevytvoří se příležitost osídlit ty z té oblasti. To já teďka spíš jen tak, jako kdyby napadá mě taková jako přirozená otázka. V podstatě já to úplně, ale ta sibirská oblast, i když se tam oteplí, tak tam jsou tam bažiny a pak už se tam dá pohybovat jenom po řekách. Tam je výhodný v zimě, že v zimě to stvrdne. A taky prostě to, co se děje dneska, oni tam mají v ty sibirské města, se ty domy propadají, protože rozmrzá ten permafrost. Jo? Takže tam si vůbec nejsem jistý. Určitě tam budou oblasti, které půjdou využít, ale prostě je to velmi problematický. Takže ani nějaké zvyšování teplot jako neučiní tuhle oblast jako řešením, řekněme, těch migračních? Zatím jsem já o tom nikde neslyšel. Slyšel jsem prostě ty obavy z úniku metanu, který tam vzniká právě z toho permafrostu, daleko víc, než že by tam byly. Asi tam ty příležitosti nastanou, bažiny třeba vyschnou, jo. A tam to bude rychle, protože tam prostě to oteplení je teďka už, je tam 4 stupně třeba. Jo, celosvět to je 1 stupeň, ale tam v té oblasti jsou 4 stupně. No ale to jsou letní teploty. Ale v zimě je tam 50 pod nulou. Ano, v zimě je tam 50 pod nulou, ale to i ta zimní teplota roste samozřejmě. Jo? Navíc se výrazně zkracuje to období, kdy tam takhle mrzne. Já se tady nemůžu stavit do role odborníka na všechno, na vulkanologii ani na to, ale co chci říct, a proto jsem rád, že tady můžu být. Já si myslím, že ta celosvětová spolupráce je základem k tomu, abychom prostě těm nejhorším dopadům dokázali zabránit. Myslím si, že bychom měli mluvit i o těch temných scénářích. Nicméně v tuto chvíli jsme v situaci, kdy víme, že prostě lze zabránit tím nejhorším dopadům, protože se udrží nárůst průměrný globální teploty do 1,5 stupně Celsia. Pořád to můžeme dokázat. A to první, co musíme dělat, je snižování emisí. A samozřejmě ruku v ruce je ochrana biodiverzity a přírody. Jak to tady zmiňoval, kolik energie je uloženo prostě v našem přírodním systému, v oceánu, v lesech, v deštných pralesích a tak dále. Takže tady v tom, já na tohle jediný se tady cítím odborníkem, na to, že ta spolupráce všech těch zúčastněných je nezbytně nutná a samozřejmě kulhá. To jako, to si nemůžeme jako tohleto nepřehlíd. Takže ještě prosím už práce, protože už jsme přetahujeme. Je tady jedna jistá věc. Český země platí pokrovou soběstačnost. To je značně rizikové. Měli jsme hodně posílit. Druhá věc je ta, že pokud se vrátí předtěla potřeba bioekonomii, to největší část, proto lidi koupíme to tak běžný do pokladnice, tak tady samé taky rezerva, ovšem nevím, jaký akciovat, protože
Ty jsou takový, jaký jsou. No, ale jako to, že by se mi posílit do Německa, nebo ještě dál vyplynovat, jak se děje. To byste měl věc, ale kdo byl na jiných signálech, než jsme tady. Tak děkuju. A Pavel Šemer ještě poslední. Jenom zkrátce, protože už není prostor, ale chtěl jsem jenom upozornit na to, že jsme tady ještě nerozebrali tu záležitost třeba vlivu toho na populaci, toho, jakým způsobem vlastně lidi dokážou najednou díky tomu pokroku v technologiích a podobně najednou zvýšit tu kapacitu. Jo? Takže takový ty odhady tady třeba, že jenom 2 miliony, ne 2 miliardy a takový, jo? Že, tak vlastně se tím jsou trošku z otazníku, protože jak třeba ten Smil ukazoval, já jsem to posílal tady našim členům, tu jeho esej, kde ukazoval na to, co znamenalo tehdy ten vynález teda vlastně toho, že hnojiva mohly být minerální hnojiva najednou, teda jako ten dusík, jo, že se dokázal chemicky jako vlastně najednou vyrobit na ty hnojiva a jak to teda vedlo, on tam dokonce tvrdí v tom, v té eseji, jak to vedlo vzrůstu populace, jo. To je teda otázka, jestli to bylo jenom tohle, mohly to být jiné věci, že jo, navíc prostě potom někdy v těch 60. letech minulého století byl zase ten pokrok třeba v genetice, že se vytvořili ty kritikale, ten křížec mezi pšenicí a žitem, který vedl k tomu, že ta Indie už nehladověla tolik a takhle, jo. Takže prostě je vidět, že jsou ty různý vlivy a že třeba to, co byly ty výpočty předtím, tak pravděpodobně teďko za téhle nový situace už budou vypadat trochu jinak. Takže to jsem se chtěl zeptat, jak to vidíte. Já bych tomu jenom chtěl říct to, že je hodně mých kolegů, kteří tady ta čísla berou velmi dogmaticky. Ale já jsem tomu, nechci říct skeptický, ale jsem tomu otevřený. Myslím si, že je potřeba těch víc. A jak říkáte vy, jako jistý technooptimismus určitě je na místě a ta čísla můžou být jiná. Takže to, že jsem tam zmiňoval ty stupy a že jsem to, ten slide zakončil tím, že jsem nazval svět 3 miliard, neznamená, že toto musí být to absolutní číslo. Jo? Jak říkáte, může dojít k objevu nové technologie a podobně. Takže já to prostě jenom jsem to tam jako kdyby chtěl ukázat, co jak vypadají jako současné studie těch odborníků, ale rozhodně je potřeba další studie, diskuze a hlavně jako konsenzus na tohle téma. Já bych chtěla říct jenom k těm technologiím, že si myslím, že tady vždycky v téhle tématice lidi mají buď teda takovou tendenci, že to berou úplně skepticky a že se to nedá řešit, že to dopadne katastroficky, pak je určitá část lidí, která to vidí technooptimisticky. To znamená, my určitě přijdeme na nějaké to technologické řešení, vždyť už jsme na něho přišli, například co se týká té zelené revoluce, která pomohla uživit tu planetu. Nicméně už v době, kdy ta zelená revoluce, nebo kdy se vymyslela tady ta technologie toho šlechtění, a plus ještě samozřejmě, že s kombinací s těma hnojivama, tak už v té době ti zakladatelé toho věděli, že je to jenom řešení, které pomůže vyřešit ten problém na pár desítek let, ale že to takhle nejde brát do nekonečna, protože například, když si vezmete ten fosfor, tak fosfor se těží jenom na třech místech na planetě a ten fosfor bude brzo pryč. To znamená, jak budeme hnojit? Většina hnojiv, která používáme v zemědělství, pocházejí z fosilních paliv a až nám dojde tady za 30 let ropa, nebo za 40 let, to je jedno, ale faktem je, že dojde, tak jak potom budeme hnojit? To znamená, podle mě je prostě potřeba se věnovat tomu problému, toho přelidnění nebo toho nadměrného konzumu a jasně určitě jsou nějaké technologie, které to zmírní, ale nemůžeme se na ty technologie spoléhat. Tak já bych tady jenom ještě k tomu úplně krátce, už vím, že už nejsem na svaták. Jenom vlastně, když tady řešíme tady tu problematiku, tak dost často se stává, že se na to díváme tím antropocentrickým způsobem. To znamená, že řešíme prostě velikost té populace a dáváme to do vztahu s tím, řekněme třeba s nedostatkem jídla, s nedostatkem pitné vody. Ano, tady nám ty technologie, doufejme, budou schopni zase pomoct. Nějaká, řekněme, další zelená revoluce. Ale já se snažím na to, nebo řekněme, ta skupina těch filozofů, environmentálních filozofů, se to snaží dělat spíš tím holistickým způsobem. To znamená, že i když my najdeme novou technologii, která nám umožní, abychom tady dobře uživili 10 miliard lidí, tak pořád, co ta příroda
co právě to masové vymírání druhů. My jsme schopni vytvořit technologii, která prostě nám zajistí to, že prostě při malé energetické spotřebě se všichni uživíme. Ale to, že prostě vymírají ty druhy takhle dramaticky, to tím nevyřešíme, tou technologií. A to dost často právě tady z těch diskuzí jak kdyby vypadá. Ještě? Vidím, že dneska ještě nechávám. Na pan Fiala si něco zapisoval, já nechci. Dovolejte se, jestli můžu teda na to reagovat. Někdy, ale i to já nejsem zrovna ten technokrat, nebo který bych si myslel, že technologie vyřeší všechno to zdaleka, samozřejmě ne. Ale na druhé straně třeba, ty hladoví lidi třeba v té Africe, jo, který najednou teda získají tuhle tu možnost, že budou mít prostě to hnojení nebo prostě nějaký jiný ten technický pokrok, tak nebudou dál třeba do těch rezervací nebo nebudou zabírat další části toho. Jo. Takže někdy i ta technologie v tomhle je dobrá. Jo. Nemůžeme to zaberovat, ale je jasný, že nám nevyřeší všechno. Ještě to k závěru. Mně se líbila ta myšlenka těch seriálů. Napadlo mě, že by měla být ještě verze pro země globálního severu, že není méně cenný člověk, který třeba programově odmítá auto, programově nejí maso, jo. Snaží se využít jídlo a nevyhazuje ho, i když by si mohl koupit něco. Tak nějaký takovouhle verzi seriálu. Jo, jako musím říct, že když se vlastně teďka díváte na staré nějaké filmy, tak jako všichni tam vykuřujou, takhle, nevykuřuje. Takže ono, jako, no, hodně, jako to kouření třeba v těch filmech se hodně omezilo, takže asi nějaký tlak na to, aby se prostě omezili některé věci, jo, aby prostě ten bohatý se ukazoval, takže má tu, jak tu 50 metrů, nebo já nevím, jakou prostě a podobně, tak jako se dá prezentovat a myslím si, že to i jako možná probíhá, to je možná na vás spíš. Jestli tady tyhle seriály jsou teďka například v Evropě nebo v USA? No většinou ten... Mně by to přišlo úplně super a rozhodně to navrhnu teda tomu zakladatelé firmy. Nicméně mě k tomu napadá to, že, jak jsem říkala, tak ty seriály vždycky začínají tím, že oni jdou do určité oblasti a tam se ptají těch lidí, jaký mají problém. A já si myslím, že většina lidí na západě neřekne, že já mám problém ten, že já chci mít auto a že já chci jíst pětkrát týdně maso a že já chci to, to jako my jako ekologové vidíme, že je problém. Takže to by se muselo nějak vymyslet. Jako... By museli mě i jít za Extinction Rebellion. Asi, přesně. No. Ale zase na druhou stranu ty lidi to vidí, že to je problém. To jsou ty statistiky, které i u nás říkají, že prostě 80% dneska vidí klimatickou změnu jako problém. Ale málo lidí vidí řešení. Takže... Já bych ještě teda, jestli můžu dodat, tak já se zabývám i tím přelidněním, i tím konzumem. A dělal jsem rozhovor s pánem, který se... tomu plno načetl, bavil se s hodně lidma. A on vlastně říká, že snížit ten konzum je téměř nemožné, protože my máme každý z nás má určitý objem peněz, se kterým hospodaří. Že jo? A dejme tomu, když my se rozhodneme, že ušetříme na tom, že, nebo že budeme, myslíme si, že budeme ekologičtí tím, že nebudeme mít auto. Tak my nebudeme mít auto a tím pádem ušetříme nějaký peníze. Jenže většina lidí ty peníze potom utratí za něco jiného, za konzum v jiné oblasti, takže třeba jede na dovolenou, nebo si koupí televizi, nebo si zajde třeba na masáž, ale tam, nebo využije nějakou službu, ale k té službě jsou taky potřeba zase zdroje. To znamená, jediná možnost, jak snížit ten konzum, by byla, že ty ušetřené peníze buď roztrhám a tím pádem je vymizí z oběhu, což nikdo neudělá, že jo? A nebo ty peníze investuju do půdy, kterou ale investuju tak, že ne, že na ní developer postaví další baráky, ale že ta půda bude zachována pro ochranu. A to nikdo moc nedělá. Proto je strašně těžký dobrovolně omezit tu svoji spotřebu. To by se muselo dělat vládně a nedobrovolně. A to by nikdo nechtěl, kdyby najednou každý měl ten přídělový lístek a mohl pro jednu rodinu dostal kilo masa a z toho by museli vařit. Šlo by to omezit, ale ne, ale takhle to nikdo samozřejmě nechce. To problém je jinak s těma penězma, mě napadá, že existuje spousta možností, jak přispět na charitu. Ano. Myslím si, že těch možností je daleko víc, než je příjem běžného člověka. Vím, že třeba bylo takový hnutí nějakých lidí, že říkali, já dávám, že dává 10% příjmu, jako ne. To je určitě taky. Myslím, že je neomezená možnost,
To jsme, je to bezvadná diskuze, ale už je to mimo teda tu populaci. Takže já si to dovolím tady skončit teďka v tomto momentě. Já bych tomu taky chtěl říct hrozně moc ještě, ale neřeknu už, máme, čas jsme vyčerpali. Já všem panelistům moc děkuju a všechny i online zvu na další besedu, která bude tedy 3. ledna právě k problematice té biodiverzity, která tady byla dnes často zmiňována. Takže děkuju, přeju pěkný večer a taky přeju vlastně pěkné Vánoce a všechno nejlepší do nového roku, protože se už neuvidíme do té doby. Napodobně. Hezké Vánoce všem.